Ahoj, vítejte při našem dalším díle. Jdeme na další challenge. Tentokrát to děláme trošku později, protože my jsme nestíhali a kámoš byl pryč. Už je školní den, vypadni. A jdeme natáčet challenge. Ale jaký? Jaký byste si vybrali? Třeba hořko-čokoládový, solový, listerin a skořicový. Počkejte chviličku. Minutku. A tady máme dalšího kamaráda. Yeah. A můj pokoj. Počkat, ty jdeš, to by posun. Jo, to bude takhle. Nej, tak mě ještě nevidí, jak Já to zažím. Počkej, tak si trošku přisuň. Já. Ne, tak je to přesný. Dobré, přisuň k němu. Jebe, asi mě neslyšíte, co? Asi je to blbý hlas. Jako bych to nevěděl. I když tam, no. Já radši budu mluvit, protože vám tady možná ustravuji nějaký tady počítač, to je u toho. Máte Jabocko? Nebo Liskutecký? U mě je blbej PC, u mě je lepší. Petrovo. A to je challenge. To jsem nečekal. Musíš. To jako čokoládu. Na. Nastavit ruce. Začínáme. Nejdřív sůl, ne? Petrovo. Fuj. Bo. Aha, to jde sundat. Jsi to neviděl? Ne. Já nevěděl jsem, že to jde sundat. Nastavit ruku. Jenom trošku, jo? Hodně. Jo, to stačí, dobré. Ještě. Ne. Musíš mít Pomestím, vole. Můžeš mít přesně. Můžeš na WC? Ještě ne. Tak. Dobré. Můžeš začít. Jak? On tě nevidí, co? Nejdi si! No tak jak chceš. Ale kdo mi to tam dá? Nasype. Přilej. Se mnou nasadit. Nám tady vrčí počítat, že by něco. Marcelo, já to ti říkal, že to má ruku tady. Ovládat na to, jak se na to šlápne, tak. Co? Hej, ty jsi jsi rád, že jsi mi to nenechal. A já jsem to nechal. Nenechal. Hej, teďka ale jsem, no, já jsem znám. A teďka já. Hej.
Neměl jsem to ještě. Soul baby. Yeah. Ten pec a ještě to. Ne, to není u nás. Ten pec, ale... Pec a sůl... Neměl jsi takový. To bylo... Ale to ještě není konec. A co ještě navíc? Černobílý sende. Ano, ale ještě ne potom. Když teďka půjde, když hasneme. Dobré. Co můžu nic není. No a jen tak. Fakt tam není. Jo, ano. Nech to tak, na chlubu. Neba nestabil. Teď ti ukážeme. Odhadni to. On i tebe nevidí, ono to i tebe nevidí. Ale to skvělo. Jo. A mě ne. Otravný. Vypadni. Já tě vidím. Hej. Ne. Co tam chceš zákrát napsat, aby jsme nezdrželi diváky? Baby. Hej, jablko! Ticho. Shit. Fakt. Nech to tam. Bo. Ticho. A ještě točíme, ale Tady? Na co to tam dáváme? Oni to neslyší. Neslyší. Já to nechci. Tam si to jsme. Ticho. Ani to neslyší.
Slyším vás, táhněte! OK, jdeme! Můžem přejít na ten. Tady se prostě nenudí. Jo, jsem si říkala, nechaj si nože. Takže můžeme přejít na film. Ale až za chvilku. A kdy?